Pojďte se mnou zahájit moji čtecí výzvu. Protože víc knih kupuju, než čtu, tak jsem se rozhodla přečíst všechny knihy, které mám doma. A ještě se mi buď teda nečetla, nebo si třeba už ani nepamatuju, o čem jsou. Hlavním cílem pro mě je vytvořit si takový jako čtecí návyk, protože jsem se teďka přistihla u toho, že jednu knihu čtu už půl roku a přitom bych ji byla schopná přečíst sotva za pár týdnů. Knih jsem do mojí výzvy zařadila 35 a každou knihu mám v plánu si rozčlenit a každý den přečíst určitou část, třeba jednu kapitolu. První jsem si vybrala knihy, které chci přečíst a následně jsem si je pak dostřídila podle zaměření. Mám doma knihy jak buď rozvojové, biznisové, nebo třeba pro marketing a taky ještě pár knížek o výchově dětí. Oh, please come bring me up from my lowest, take me higher. Can you see me through the ashes and the smoke? You say that you'll help. Pak jsem si říkala, že je seřadím podle toho, jak je budu chtít číst, ale nakonec jsem zvolila 7 knih, které přečtu jako první. Už jsem tak v půlce knihy Atomové návyky a tak jsem se rozhodla, kdybych měla tu knihu dočíst, což je za 8 dní a to vychází ode dneška na 24. června. A protože to budu mít opravdu už velmi rychle přečtené, tak jsem se rovnou podívala na stránky další knihy a tu bych měla mít přečtenou cca v půlce července. Na můj Instagram budu dávat veškeré updaty, kterou knihu zrovna čtu a kolik dní budu číst a tak podobně. A po každém mém dočtení vám nahraju takový kratší podcast, kde si knihu trošičku zhrneme a řeknu vám třeba, co mi do života dala.